Tak určitě jsem hrozně rád, že vlastně od Baníku přišla ta pozvánka, abych se zúčastnil aspoň jednoho dne toho turnaje, tak jsem si zvolil v neděli, kde se hraje o to umístění a je to pro ty hráče velice důležité, protože se určitě rozvíjí a měl jsem já jako mládežnický hráč tyhle turnaje hrozně rád. Zažil jsem to sám na vlastní kůži v Šilerovicích, kde jsem vlastně Zlatý Kahan taky odehrál a je to velká zkušenost pro ty hráče, co se tady toho turnaje zúčastní pro další rozvoj v té fotbalové kariéře. Myslím si, že je to k nezaplacení a můžu děkovat jak klubu, tak těm sponzorům a organizátorům, kteří tento turnaj organizovali a i v téhle těžké době zařídili to, že se ten turnaj vlastně pořádá. Tak výsledkově to nedopadlo úplně, jak jsme si představovali, ale jsme teprve asi 10 dnů v přípravě, takže tady ten turnaj jsme měli v začátku. Hráči, kteří teď jsou v tom kádru u 19, tak spolu ještě nehráli, jsou tam ročníky 02, 03 i dva hráči 04, takže postupně se poznáváme a myslím si, že v těch zápasech jsme měli velmi dobré pasáže. Když jsme vedli se Sigmu 2-0, první poločas proti Žilině byl taky velmi dobrý, ve druhém poločase i proti Górniku Zabře byly tam velmi dobré věci, na kterých se dá stavět a myslím, že se budeme stále zlepšovat.